Zdraví vás Michaela Motyčková ze společnosti Remax Geosim Reality. My se nacházíme v obci Tmáň u Zlonic, což je pár kilometrů od Slaného, kde bych vám ráda představila starší rodinný dům s poměrně velkým pozemkem a hospodářskými přístavky. Tak pojďme si ho prohlédnout. Takže pokud vás tato nemovitost dnes zaujala a chcete se dozvědět více informací, neváhejte mě včas kontaktovat a domluvit si prohlídku. Budu se na vás těšit. Hezký den.